Greetings, seekers of ancient wisdom and hidden truths. Step with me, if you dare, into the subtle currents of time, where the familiar world meets the unseen, and history whispers its secrets through the rustling leaves of tradition. As summer's golden embrace begins its slow retreat, and the first whispers of autumn stir in the crisping air, we stand upon a potent threshold. August 31st, a day cloaked in the subtle magic of transition, where the veil between worlds thins just enough for ancient echoes to resonate, and the future hints at its coming form. But beware, for every gift of foresight carries a shadow of prohibition, and ignoring these age-old warnings can unravel the very fabric of your destiny. Tonight we uncover the profound significance of the veiled harvest, a day where the natural world prepares for slumber, and humanity is called to reflect, to protect, and to prepare. Historically, this day often marked a period of final preparations before the full onset of autumn. It was a time when the last significant harvests were gathered, when provisions were carefully stored, and when communities looked ahead to the leaner, colder months. This deep connection to natural cycles and agricultural rhythms is woven into every tradition we will explore, reminding us of our intrinsic link to the earth's bounty and its powerful, ceaseless changes. Spiritually, August 31st holds a special place, particularly within Western Christian traditions, where it often commemorates St. Aidan of Lindisfarne. St. Aidan, a beacon of faith and compassion, travelled from the monastic Isle of Iona to the wild pagan kingdom of Northumbria in the 7th century. He was not a conqueror with a sword, but a gentle evangelist, walking barefoot, speaking simply, bringing the light of Christianity to a land steeped in ancient beliefs. His mission was one of guidance, protection, and the establishment of spiritual foundations, themes that resonate deeply with the energies of the veiled harvest. He taught his followers to tend not only to their spiritual fields but also to their physical communities, emphasizing self-sufficiency and communal support. Prayers on this day often echo Aidan's legacy, seeking protection during the approaching cold, a bountiful metaphorical harvest in one's life, clarity of mind, and safe passage through the transitions that lie ahead. Interestingly, his story subtly intertwines with pagan roots. His very method of integrating Christian teachings with local customs, respecting the land and its people, speaks to a harmonious blend of the new and the old, a quiet acknowledgement of the sun's waning power and the need to prepare for the darker half of the year. It's a day when the spirits of the land are still vibrant but beginning their slumber, making them uniquely receptive to our pleas for future abundance and steadfast protection. Další podivuhodná událost se stala krátce po jeho narození. Dítě bylo pojmenováno Raimund, rádce, ochránce, ale s přívlastkem nonatus, nenarozený, připomínající jeho neobvyklý příchod na svět. Už od útlého věku se Raimund projevoval jako chlapec s hlubokou zbožností a zvláštním spojením s duchovním světem. Jeho vrstevníci si hráli s meči a dřevěnými koníky, zatímco Raimund trávil čas v tichých modlitbách a rozjímání. Často prý vyhledával samotu v kapli nedaleko rodného domu, kde se zjevovala Panna Maria a utvrzovala ho v jeho víře a předurčení. Když dosáhl dospělosti, místo slibné světské kariéry, která se mu nabízela jako synovi šlechtice, si Raimund zvolil cestu zasvěcenou Bohu. Vstoupil do nově založeného řádu Mercedariánů, jehož posláním bylo vykupovat křesťanské zajatce z muslimského otroctví. Jeho odvaha a nesobeckost ho vedly do severní Afriky, do míst, kde křesťané žili v područí a byli vystaveni krutému zacházení. Zde Raimund nabízel sám sebe jako rukojmí výměnou za svobodu zajatců. Jeho horlivost v hlásání evangelia však vzbudila hněv místních vládců, kteří ho podrobili strašlivým mukám. Aby zabránili jeho kázání, provrtali mu ústa a uzamkli je železným zámkem, jehož klíč si odnesl paša. Představte si tu bolest, to ponížení, to ticho, které ho obklopovalo. Přesto se Raimund nevzdal. Díky zázračné boží milosti dokázal i s uzamčenými ústy hovořit a povzbuzovat své spoluvězně k víře. Pokaždé, když mu stráž přinesla jídlo,
musela odemknout zámek, aby se mohl najíst, a poté ho opět uzamkla. Tento zámek se stal symbolem jeho utrpení a zároveň jeho nezdolné víry. Po mnoha měsících v zajetí byl Raimund nakonec vykoupen zpět do Španělska. Papež Řehoř II. Si všiml jeho svatosti a zázračných činů a jmenoval ho kardinálem. S Raimundem se však pojí i další záhadné události. Vypráví se, že na cestě do Říma, kam ho povolal papež, se jeho koně zastavili. Raimund cítil, že jeho život se chýlí ke konci. Místo toho, aby pokračoval do věčného města, obrátil se zpět a hledal útočiště v malé kapli, kde strávil své poslední dny v modlitbách. Zemřel 31. srpna roku 1240. Legenda praví, že jeho tělo navzdory dlouhé cestě a drsnému zacházení zůstalo neporušené a vydávalo sladkou vůni. Jeho pohřeb byl doprovázen spory mezi městy, které chtěli mít jeho ostatky, ale nakonec se zázračně rozhodlo, že bude pohřben v kapli poblíž místa svého narození. Dodnes je uctíván jako mocný přímluvce v těžkých situacích, zejména těch, které se týkají zrození a ochrany života. Jeho příběh nám připomíná, že i z největšího utrpení může vzejít síla a že i v nejtěžších chvílích je možné nalézt víru a naději. Nyní se podívejme na známky sudby, které nám 31. srpna předkládá. Národní přiměty. 1. Je-li na srpnovou hranici teplý a slunečný den, čeká nás dlouhý a mírný podzim. Teplé paprsky slunce v tento den symbolizují sílu a vitalitu léta, která se přenáší i do podzimních měsíců. Co dělat poté? Chvíli zůstaňte v klidné kontemplaci, pociťte lehkost a otevřenost pro to, co přichází. Kulinářské tradice dne. Na srpnovou hranici se tradičně připravují jídla, která oslavují poslední dary léta, ale zároveň už se připravují na vydatnější podzimní stravu. Stoly se prohýbaly pod tíhou ovocných koláčů, především ze švestek, švestkové knedlíky, švestkový koláč a jablek, jablečný štrůdl, koláč s drobenkou. Oblíbené byly i pokrmy z posledních zelenin ze zahrádky, husté zeleninové polévky nebo dušená zelenina s bramborami. Nezbytností bylo i čerstvě upečené chleba z nové mouky ze sklizně tohoto roku, který se posypal semínky pro štěstí a hojnost. Také se začalo s zavařováním ovoce a zeleniny, aby se zachovala hojnost léta pro dlouhé zimní měsíce. Každé jídlo bylo aktem vděčnosti a přípravy. Hlavní zákazy dne. Co nečinit a proč? 1. Nezačínejte nic nového a velkého. Proč? Den srpnové hranice je dnem dokončování, bilancování a plynulého přechodu. Energie tohoto dne nepřeje novým začátkům. Tyto energie jsou příliš nestálé a proměnlivé. Započít velký projekt dnes je jako zasadit semínko do zmrzlé země. Nemusí vzejít nebo bude churavé. Důsledky. Podniknuté nové aktivity budou provázeny neúspěchy, překážkami a ztrátou energie. Můžete se setkat s nečekanými zdrženími a vaše úsilí se rozplyne do prázdna. Riskujete stagnaci a ztrátu motivace. 2. Nehádejte se a vyhněte se konfliktům. Proč? V den, kdy je závoj mezi světy tenký, mají slova a emoce zesílenou moc. Negativní energie, hádky a vztek se snadno uchytí a přitahují do vašeho domova i života další nesváry. Lidé věřili, že zlí duchové naslouchají a živí se disharmonií. Důsledky. Dlouhodobé spory, narušení vztahů a přetrvávající negativní atmosféra v domácnosti. Negativní slova pronesená v hněvu se mohou vrátit zpět k vám jako bumerang. 3. Nepůjčujte peníze, ani si nepůjčujte. Proč? Finanční transakce, zejména ty zahrnující půjčky a úvěry, jsou dnes obzvláště rizikové. Den přechodu by měl být o upevňování, nikoliv o rozkolísávání finanční stability. Půjčit peníze znamená půjčit si kus vlastní hojnosti. Půjčit si od někoho znamená přivázat si jeho finanční břemeno. Důsledky. Finanční nestabilita, ztráta majetku nebo obtíže s navrácením půjčených prostředků. Může to vést k chudobě v nadcházejícím období. 4. Vyhněte se zbytečnému cestování. Proč? Cesty, které nejsou nezbytné,
mohou být dnes plné nástrah a nečekaných komplikací. Staré pověry varovaly před tím, že se duchové hranice v den přechodu mohou snažit zmást poutníky a odvést je z cesty. Důsledky. Zpoždění, ztracené věci, drobné nehody nebo pocit ztracenosti a dezorientace. Místo užitečného výsledku se vrátíte unavení a zklamaní. Pěto. Nezanechávejte nepořádek v domě. Nechť vás provází moudrost a štěstí ve všech tichých proměnách, které život přináší. Buďte s námi i příště, kdy odhalíme další tajemství lidových tradic. Čau. Ovu spájanie starých i nových verovanja daje końskom donu posebnu težinu i misteriju, činečega mostom između mileniuma, ljudskog iskustva i duhovnosti. A sada, hajde da zavirimo u priču o svecima čije ime nosi ovaj dan. Zamislite, Rimsko carstvo u 2. veku, vreme kada je hrišćanstvo još uvek bilo progonđena vera, a vernici su svoju nodu čuvali u tajnosti. U to vreme, u Vizantiji živela su dva brata, Flor i Lavar. Nisu bili obični ljudi, izrasli su u vešte kamenoresce, zanatlije čije su ruke mogle da oblikuju kamen u prelepa dela. Ali njihova vera bila je još čvršća od kamena. Kao učenici mudrog Prokla i Maksima, oni su naučili ne samo zanat, već i duboke istine hrišćanske vere, koje su prihvatili svim srcem. Njihova vera nije bila samo u njihovim srcima, već je zračila iz njihovih dela. Bili su milostivi, pomagali su siromašnima i bolesnima i sa velikom revnošću su prenosili svoju veru drugima. Priča se da je, dok su radili na izgradnji paganskog hrama, sin lokalnog vladara slučajno povredio oko komadićem kamena. Možete li zamisliti učajuca? Ali Flor i Lavar, umesto da se sakrižu, pristupili su mladiću sa verom. Pomoću molitve i znaka krsta izlečili su mu oko. Ovo čudo, umesto da ih proslavi, razgnevilo je paganskog vladara, ali i otvorilo oči mnogim paganima, uključujući i samog mladićevog oca, koji su tada prihvatili hrišćanstvo. To je bio prvi znak njihove posebne misije. Vladar, besan zbog masovnih preobraćenja, naredio je da se Flor i Lavar uhvate i bace u duboki, suvi bunar, a da se na njih nabaca zemlja i kamenđe, kako bi njihov greh bio sahranđen zajedno sa njima. Tako su prema legendi braća mučenički postradala, svedočeći svoju veru do posljednjeg daha. Njihove mošti su kasnije čudesno pronađene i priča se da su, kada su prenošene, konđi koji su ih nosili, odbili da se pokrenu dok, na mestu gde su stali, nije podignuta crkva njima u čast. Ova priča je učvrstila njihovu vezu sa konđima i učinila ih njihovim zaštitnicima. Njihova žrtva postala je svetlost koja vodi, a njihova imena simbol zaštite i snage. Zato se na ovaj dan ne sme raditi sa konđima, jer se veruje da su oni tada u službi svetih mučenika, noseći njihove mošti, ili pak da bi se odala počast njihovom stradanđu, da ih se taj dan ne opterećuje, već da im se da odmori počast. Konjski dan je dakle, dan kada se ukrštaju bol stradanđa, vera u čudesa i neizmerna ljubav prema životinđama, koji su i same deo Božje tvorevine. Sada, kada znamo korene ovog praznika, hajde da zavirimo uznake sudbine koje nam šalđe ovaj dan. Narodne primete. Prve, pogodne i urođajne. Kiša na konjski dan. Ako na Frulov dan padne kiša, očekujte bogatu žetvu sledeće godine. Veruje se da voda sa neba nosi blagoslov i plodnost, natapajući zemlju za buduće useve. To je znak da su sveti Flor i Lavar uslišili molitve za urođaj, ali i da su nebesa otvorila svoje riznice milosti. Veruje se da je ta kiša posebno blagotvorna za zdravlje životinja. Crni konj može biti upozorenje na prestojeće izazove, nevolje ili tajne neprijatelje. Međutim, ako uspete da ukrutite crnog konđa u snu, to znači da ćete uspešno prevladati sve prepreke. Crni konj takođe može simbolizovati skrivene strasti ili nepoznate aspekte vaše ličnosti. Divlji konj. Ako sanđate divljeg konđa koji žuri slobodno,
То може значити да чезнете за слободом или да се усецхате неконтролисано у неком аспекту живота. Ако успете да го укротите, то е знак да тшете повратити контролу. Повреджен конч, опозоренже на болест, несречу или губитак. Посебно обротите пъжню на здравле своих животиня, али и на собствено благостание. То може бити и символ неке внутрашнє патнє или емоционалне ране. Ковач или ковачки родови. Како су Свети Флор и Лавър били занатлиже, снови у ковачима, а лато или ковачким радовима могу указивати на потребе за трудом, упорнощху и вещинома да би се постигал успех. Такоđe могу бити знак защите от злих сила. Вода. Чиста вода усно символизуе прочищ и благослов, док мутна вода може значити неясноче и проблеме. Роđени у ваш дан. Особе роđене 31 августа, на конјски дан, сматрaju се посебно благословljeniма. Често поседуju снежан, али мирен карактер, попут кунджа. Они су изузетно упорни, вредни и предани своим ciljevima. Имaju изражено везо са природом и животинјома, према кожима гъже, дубоко емпатижу и разумеванđe. Често су роđени са златним рукама, талентувани за занате, уметност или било коđи рад, коđи захтева прецизност и стърпление. Могу бити твърдоглави у своим уверенđима, али су истовремено изузетно лужални и поуздани приятели и партньори. Попут кунджа, коđи су издържливи и снажни, ове особе могу да поднесу велике изазове и увек пронаđу пут до успеха. Njihova интуиция е често изузетно развижена, що им помаже да усете праве стазе у живото. Уни су чувари традиcije и носители посебне, мистичне енергije. Именинци. На оваш дан славе свикоđи носе имена попут Флора, Лавра, а у неким краевима и оних чиже имена су повизана са кунđима или сточарством. Посебно се слави Флора, као що е то случај у руској традиции. Код Сърба, иако имена Флор и Лавър нису честа, свикоđи се биве кунđима, сточарством или едноставно осечаđу посебно везу са животинđама, сматрaju овај дан својом славом. За оне коđи славе, важно е да се понашaju достоянствено и поштуju традицiju. Карактеристика у них коđи носе име Флор, от латински речи флос, цвет. Jeste нежност и лепота душе, али истовремено и снажна волja и способност да преброде животне тежкоче. Лавър, от латински речи лаурус, лувур, символизуе победу, част и успех, що указуе на люде, коđи су предодреđeni да буду лидери и да постигну велики ствари у живото. А сада прелазимо на оно що треба да чините. Традиcije и ритуали овог магичног дана. Традиcije и ритуали šta treba činiti. Оваш дан je protkан дубоким поштованđем према животинјама, посебно кунđима. Веруе се да Свети Флор и Лавър štite от оштрих предмета и да се нđихово делувањđe не сме провоцирати. Последице кршења. Повреде, незгоде или сваđe у породици. Усеви могу бити ощечени или лоше родити. Конјски дан, Фролов дан, je praznik koji nas podsjeća na duboke veze između čoveka, životinja i duhovnosti. On nas uči poštovanju, strpljenju i mudrosti predaka. Poštujući ove tradicije i zabrane, ne samo da čuvamo naše kulturno nasleđe, već i otvaramo put za blagostanđe i zaštitu u našem životu. Neka vam u vaš dan donese mudrost i neka vas konđi Светих Флора и Лавра чуваю на сваком кораку. Хвала вам, що сте били са нома на овом мистичном путованđu. До следечeg susreta не заборавите да пъжливо услушкуете шапате традиcije, jer u njima leži ključ za razumevanđe sveta oko nas.